Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního vlogmasu číslo 9. Takže dneska máme úterý 17. prosince. Já jsem už doma asi 2 hodiny, přišla jsem ze školy a teď maluju perničky. Teď vám sem dám závěs malování perničku.
půjdeme otevřít adventní kalendáře. V kalendáři od Ségry jsem měla tadyhle ty lotusky. V kalendáři od Mama do Myša byl zase pytlíček a tentokrát v něm jsou... Je to ořechový mix s lanížovým kořením. A teď Kinder kalendář. 17 je tady. To je nějaké velké. Tak to mě zajímá, jak já to otevřu. To vůbec nejde. A už. Já asi možná vím, co tam bude. Jo, je to určitě hrošík. Ano. Takže dneska tam byl tadyhle ten čokoládový hrošík. A v kalendáři od Rituals byla maska na vlasy. Ale ta nevím teda vůbec, kde je, protože ji někdo někam uklidil. Takže bohužel vám ji neukážu, protože vůbec nevím, kde je. No a co mám vlastně jako dneska v plánu, tak jak jste mohli vidět, tak jsem malovala perničky, v tom budu i pokračovat. Plus se musím učit. Ano, slyšíte dobře. Jak jsem minulý týden říkala, že doufám, že to je poslední test, tak ne. Zítra píšu zase z dějáku. Nejsem vůbec šťastná, protože už bych potřebovala klid. Teď zrovna, jak jste mohli vidět, tak jsem dělala ty perníčky. A já bych hrozně ráda je namalovala, jenomže prostě musím se učit, takže budu se asi během toho učit, nebo já nevím. Plus budeme psát nějaký kvíz nebo co ze zemáku. Takže krásný, jsem fakt strašně šťastná, že teď týden před Vánocema se zase musím učit. No, takže nedá se nic dělat, zrovna teď, kdybych potřebovala klid, protože potřebuji zabrat dárky. Teď ještě děláme cukroví, budeme dělat vaječňák, chtěli jsme uklízet, to jsme za celý prosinec absolutně nestihli. Takže jo, bomba. Takže já jdu se učit a pokračovat v perničkách. Plus samozřejmě musím vydat včerejší vlogmas, který jsem včera měla vydat, jenomže byl hrozně krátkej. Furt je hrozně krátkej, má asi jenom 5 minut. Takže ho dneska musím vydat, protože jsem ho včera nevydala. Plus bych potřebovala udělat závěrečnou obrazovku, nebo prostě outro do vlogmasu číslo 7, protože jsem to neudělala. No fakt teď nestíhám vůbec nic, nemám chuť na nic, ani nemám náladu, což jste si mohli teď všimnout, že ty vlogmasy nejsou takový záživný, nebo teď asi nebudou, ale já se fakt snažím, jenom prostě mi do toho leze škola a plus něco dělám pořád a nestíhám furt jenom točit, takže tak. Takže teďka právě udělal tady vaječňák, takže si tady piju vaječňák. No a během toho se učím ten blbej děják, prostě píšeme na přemyslovce, takže o každém tom panovníkovi, který v tu dobu vládnul, tak prostě něco o něm a jako je toho hrozně moc. I když takhle asi nevypadá, tak tady prostě máme rodokmen, nebo jak to popsat, od Václava. Tady máme ještě kulturu, architekturu a tady prostě Boleslav. Všichni všichni Boleslavové, kdy byli, tady Břetislav a všichni možný tyhle ty lidi. A asi mě z toho klepne, protože každý má, že jo, datum, kdy vládnul. A všechny si pletu a hlavně toho je strašně moc. Takže já absolutně nevím, jako něco umím, ale spoustu věcí vůbec. Takže já jdu pokračovat v učení. A toto už je konec videa. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a uvidíme se zase u dalšího vlogmasu. Mějte se krásně. Ahoj.